hlavně nejkaligmat. Tak jako když je to naše poslední hra a jsme vlastně první ročník, že někteří zde se mě posečkají. Tak jsem si jako to je jako super, Snad nepřehlídeš, ne? Ne, do čeho si svatá. Jako abychom si jako připili. Ona je nám docela plná, jenom symbolicky. Tak už jdeme do finále a poslední tóny zní. To všechno se chystá spousty dní a najednou už jen pár taktů se zpívá. Až tma nastane v sále a bude proloučení, ať nejdem domů z kroužení a lepší ráda, ať po nás to zbývá. Nejlepší písničky zpívali dnes jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem, starými když jste se chvíli smáli, dali jste kousek chváli. Protože já jí mám můžete i slzy si připravit. Tak je ani trochu. Já ještě budu práce, takže To neplatí. pracovník má být veselý. Jo, to dobře. A vidíte, jsme mohli nějaké televizi nějakým Lucia je na suchu. Já si myslím na studii. Necháme si vysvětlit ty PDF-ko. Státnicím not, jinak jste si jste se k tomu nikdo neměl, tak ať se nám ve státnicím daří, ať se nám daří v dalším životě, a paní Torko, hlavně ať se za nás nestydí. Já si strašně moc přeju, aby se tady, vy jste ten historicky první ročník, tak abyste tu štafetu po těch českých, moravských a slezských archívech a spisovnách táhli, protože ono se potom říká absolvent tam a tam odsud, tak abych mohla být strašně pyšná na to, až se bude říkat, jo, to jsou ty pardubický absolventy. Tak ať se vám všem daří. Děkuji. Jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbily všem. A když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chválit i nás. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za střílem a možná i